Ne, počkej, ještě ne. Ahoj lidi, to... No a jdeme se zahrát. Honza je vrchní tank. Ano. Kamarád. No, bohužel ano. Ale není to jeho účet. A máš to. O, no, ne, kecám. To je... To si tam střílí. Jo, není, ale to je. Pár tanků si tam koupil, ale mě už odemknutý za ty hvězdičky. Ty hvězdičky jsou zrovna nejvíc těžké získat. Takže počkat. A mě to mě vidí, mě taky. A jo. Tak se schovaj. Hej, a to je těžký tank. Já zkusím oběst. Au, někdo do mě střílí. Jo, vidím ho. Au. Záda, těžký tank mi jde. Obsazuju, no. Obsazuju nám základnou. A když budete chtít, tak můžete dát like. Honza nemá kanál, nebo máš nějaký kanál, Honza? To je jedno. Bachka mě třeba, já už jsme dali málo damage, ale... Teď jsme prohráváme, nebo vyhráváme? Já taky natočím nejrůznější videa. Zabili jsme jednoho, zničil jsem jednoho tanka. Střední. No, on měl málo životu, víš? Tam je tank. A když tak, pokud neuslyšíte Honzu, tak je to docela prdele. No, a to je jedno. Si to teď tak pustím. O, nebudu víš. Ne, si řekl, zítra si uděláš svůj kanál. A řeknu ti něco, je to totálně zbytečný. Jo, třeba nikdo mě nasleduje. Maximálně. Tam. Tady. Jede k nám. Jo, je mrtvý, někdo ho zničil, já jsem mu dal damage. A vyhráváme, to je dobře. Jo, zničil jsem obra. No jeď, no. Jo, to je to. U nás Sapek má jeden život. Jo, když umřel. Jo, on tě ho vyžral, já jsem tě ho nevyžral. Musíme dát healy. My vyhrajeme. Jo! Jopi. Nice. No, se povedlo lidi. Aspoň, že na videu jsme vyhráli. Ale když jedna hra trvá tak 5 minut, takže stihneme ještě jednu hru.
Můžu ještě hrát. No, můj největší tank vidíš tady, Honzo, vidíš ho? Krasavec. Já vím, ty ho nevidíš. Jo, taky notebook. A tak tohle je začáteční video, takže to je pro dnešní video všechno, tak čau.